Ahoj lidi, já jsem Vili a vítám vás u dalšího dílu seriálu Domovina. Chtěl bych vám poděkovat za krásné ohlasy na první díl. Dnes se nacházíme ve vnitrobloku a seznámím vás s ultimátním člověkem, božským Alim. Ahoj, já jsem Ali, jsem z Prahy, je mi tak lehce přes 30 let. Možná mě znáte z televizního pořadu Gamepage, který jsem několik let dělal na český televizi. Je to pořad o počítačových hrách, nebo dneska už vlastně neexistuje. Předtím jsem pracoval taky jako šéfredaktor Score, což je shodou okolností taky o počítačových hrách samozřejmě. A tam jsem byl 2 roky jako šéfredaktor a 2 roky jako editor. A potom, protože mě ta televize bavila a protože mě bavilo vytvářet zajímavé věci pro mladí lidi, jsem se dostal k práci na televizi Prima, který jsem se vlastně dostal tím, že jsem tam tehdy nakráčel a nabídl jim to, že vymyslíme úplně nový pořad, v kterém budou osobnosti, které lidi zajímají v tu dobu, což byli youtubeři, instagrameři, to konec konců platí do dneška. Ten pořad běžel na Coolu asi 2 roky, divácky byl velice úspěšný, samozřejmě na internetu jsem to za to schytal. A potom, co tenhle jsem pořád skončil, protože jsem se musel produkovat, režírovat častokrát a vlastně dělat tam úplně všechno, bylo to nesmírně náročné shánět na to peníze, tak jsem odešel do agentury, kterou jsem pomáhal spolu zakládat a ta agentura se jmenuje Subscribe a zastupuje influencery, tak se tomu dneska říká, a samozřejmě připravuje kreativně kampaně pro velké firmy. A já jsem právě ten člověk, vzhledem k tomu, co všechno jsem vymýšlel, tak jsem právě ten člověk, který má na starosti vymýšlení těch kampaní a komunikaci s lidmi, jako je Ment, jako je Fety Pilou, Bára Vytíková a další, co jsou moje lidi, který zastupujem. Takže to dělám dneska. V nejbližší době se vlastně chystám zase do televizní tvorby nebo videotvorby. Máme přichystaných pár pořadů, který se budou objevovat na internetu, možná v televizi, to uvidíme. Krom toho ve volném čase streamuju počítačové hry, protože to je můj celoživotní koníček. Aktuálně teda FIFU, která mě nesmírně leze na nervy, ale i spousta dalších. Těším se na Red Dead Redemption, mimo jiné. A tohle je vlastně takový můj život ve zkratce. Tak měl jsi někdy v dětství problémy s rasismem? No tak když jsem byl malinkatej, tak jsem měl takovou čupřinu, takový jako, to jsem hodně vlasatý a měl jsem takový kudrnatý vlasy, to jsou, vole, to jsou starý časy. A vypadal jsem jako malej cigoš, no, lidi se mě občas pletli s cigošem a samozřejmě díky tomu na mě pořvávali všechno možný, ale já bych řekl, že to skončilo záhy po základní škole, kdy už jsem přece jenom trochu vyrost a už jsem neměl ty rysy asi tak podobný jako těm malinkatým Romákům. A taky jsem vyrost samozřejmě, takže už se do mě futrovalo méně lidí, hrál jsem baseball, takže jsem měl jako, takový jako atletický základ a vlastně byl jsem schopen se i obhájit, co znamená, že když někdo měl nějaký pindičky a jsem na něj normálně jako relativně inteligentně promluvil, tak jako ten konflikt vyšuměl, takže pak už jsem měl potíže jenom s tím, když jsem se angažoval v nějakým jako protifašistickým hnutí na demonstracích a tak podobně, jinak ne. Jo. A jak jsi byl svůj původ dřív a jak ho bereš teď? Jakoby ten rozdíl v tom? Hele, já mám 2 bráchy, já mám tátu ze Sudánu konkrétně a já mám 2 bráchy a ty mají jinýho tátu, ty jsou normálně bílí, takže já jsem vlastně vychovávaný tím způsobem, že tam ten rozdíl nijak nevnímám, ani bráchové ho nevnímají. Máma nás vychovávala tak, aby jsme si všichni připadali stejně. Čili já jsem o tom původu jako nikdy zas tak hluboce nepřemýšlel, jak by se mohlo zdát. Takže jakoby žádný problém si s tím nikdy neměl ani v sobě, jako v nějaký vnitřní nebo takhle. Jaký můžeš mít problém s tím, že máš tátu, jako, víš co, jako? Ne, jakoby problém v tom spíš, jakoby, že by si se cítil jinak. Šikor, když jsi vyrůstal takhle s bráchama. Přirozeně se cítíš trochu jinak, ale jako je otázka, jestli je to zvlášť odlišný pocit od toho, který zažívá každý jiný člověk. On si každý připadá trochu asi jako zvláštně, možná speciálně, možná jinak. A nemusí to být vůbec na základě toho, jakou má barvu pleti, ale třeba na základě toho, co prožívá, nebo na co myslí a tak. A v čem vidíš jakoby největší výhodu toho tvýho původu? Výhodu jako v kontextu České republiky tak asi to, že se vás lidi pamatujou poměrně dobře, protože mluvíte plynou češtinou a zároveň jste jako odlišný, tak to může být výhoda. Samozřejmě, když vyvádíte nějaké jako tákoviny, tak se vás pamatuju taky, třeba na základní škole samozřejmě, tam jsem se nemohl ani prdnout, aby o tom nevěděla celá škola, ale jinak tohle je asi určitá výhoda, myslím, že
že třeba párkrát mi to pomohlo, když jsem mluvil o tom, že jsem dělal v té televizi, tak ty úplně první pořady mám do dneška takový tušení, že tam se vybírali z vícero lidí, tak mám do dneška takový tušení, že možná já jsem jim utkvěl díky tomu, jako díky barvě platí v paměti o chloupeček víc, než nějaký kluk, co tam přijel prostě z Brna. A samozřejmě možná i jako charakterově ti to pomůže v tom, že jsi jako na určitou míru pozornosti zvyklý od malička, či už pádem se s tím dokážeš lépe vyrovnávat a vlastně možná, že tohle je to, co mě tak nějak postupně přivedlo i k těm pracem, v kterých který tu pozornost zahrnul. A v čem vidíš naopak největší nevýhodu? O, tak jakoby ta dnešní doba, ale já jako musím říct, že já jsem nikdy neměl pocit třeba, že by ta Česká republika byla nějak v tomhle tom. Samozřejmě máme tady různý okamurovce, máme tady spousta jako lidí, kteří tady vytváří jako velmi jako hanlivou atmosféru, plnou jako nějaký nenávisti, ale to je spíš jejich takový jako program nebo podnikatelský záměr, ale jako jinak obecně jsem nikdy neměl pocit, že by to tady bylo nějakým způsobem jako prostředí nevýhodný pro lidi, odlišný. Jistě, je nepříjemný, když přijedeš občas na nějakou hospodu, ne do nějaké hospody třeba, jezdím na tábory s dětma do středních Čech a občas tam zavítáš do nějaký hospody, takový odlehlý, kde to vypadá prostě jak ty vole ve Středozemi a tam narazíš jako na takový jako podezřívavý pohledy, občas si tam někdo tak jako skoro odplivne, bych řekl. To do dneška možná ještě někde je. Ale vlastně v tom prostředí, v kterém se pohybuju já jsem z Prahy, tak jako nevnímám příliš ani výhody, ani nevýhody tady toho, bohužel. Prostě všechno úplně tak, jak by mělo být. Já si myslím, že jo. A třeba tady ty situace, které zažívám já, jsou v dnešní době jako už nesmírně tak jako řídký, že si to teda člověk jako, já si to nepamatuju stejně, protože já jsem jako tak jako zakódovaný, že vlastně jakoukoliv takovouhle situaci jako si nějak zvlášť nepamatuju, vypouštím ji, ale myslím si, že opět je to jako velice podobný tomu, jako třeba kdybych byl holka a byl bych řekněme plnoštíhlej, tak asi jaky vzbuzuju pozornost v dnešní době, zvlášť když se všichni fotí na Instagram pod jetách a s filtrama a tak dál, a ten obraz té krásy se nám jako nezdravě posouvá, tak si myslím, že třeba holka, která je plnoštíhlá, může mít daleko větší problémy, jak vnitřní, tak vnější než já. No. Tak jo, děkuju moc. Díky moc. Jdeme do Bufu Shakehouse, je to podnik našeho kamaráda, je to taky míšenec a domluvili jsme speciální věc. Že ze mě uděláte míšence. No. Že s dnešním speciálním hostem, Vláďou, ochutnáme pár kejků a jeden, ten nejlepší z nich, se budou volat Domovina Cake a kdykoliv si na něj můžete zajít do Bufu Shakehouse. Co volat, jdem na to? Jdem na to. Však tohle je můj kamarád Bruno. Čau. Mně řekni něco o sobě a jak jsi o tomhle podniku jako? Jmenuji se Bruno, jsem napůl Čech, napůl z Angoly, táta je vlastně Afričan, máma je Češka. Přestěhoval jsem se opravdu před třema rokama, vlastně po dvou rokách jsme si s bráchou něco smysleli, že se nám nechce pracovat pro někoho, že si radši vymyslíme něco vlastního. Dali se věci do pohybu, začali jsme pracovat na tady tom projektu. Vlastně shake jam přišel atraktivní, žádný shake house prostě v Česku ještě není, tak jsme využili situace vlastně a otevřeli jsme si vlastní shake house. Budeme ochutnávat kejky a ten nejlepší cake, ty voleš, ten nejlepší shake se bude jmenovat podle domoviny, takže domovina shake. Tak můžeme? Yes! Tohle je vítěz, na kterým jsme se shodli. Tohle se bude jmenovat Domovina Shake. Takže si kdykoliv můžete zajít a je to fakt
extrémně dobrý, ale kdybyste nechtěli vyloženě tenhle, tak jsou tady fakt všechny ty šejky, které jsme ochutnali, z čerstvých surovin, fakt jsou extrémně dobrý, extrémně. Pak nikdy jsem neměl tolik dobrých šejků najednou. Tohle není placená spolupráce. Je tady víc než 30 příchutí, takže každý si najde prostě to svý, co bude chtít. Tady, hele, tak super, bylo to super, díky. Děkujeme moc krát, děkujeme moc krát. A když tady budete tí, tak řekněte domovina šejk a dostanete ho zadarmo. Tady, cože?